Ano, super! Ano, to je ono! To je super! Dobře! To je ono! Držo, super! To je ono, držo! Jo, to je ono! Super! Držo! Tak! Jo tam! Paráda! Dej ho tam víc, ať to ví. Pojď! Pojď! Super, to je ono. Dobře, držo. To je ono, super. Pojď! Ano, super. To je ono. Stůj, stůj, povolí.